ahoj, já vás zdravím na mojím reakčním YouTube kanále a pojďme se podívat, co si Adela pro nás nového tentokrát připravila. Tentokrát to bude fakt síla, takže se dívejte až do konce. Co mám, abych vám ukázala, že některé nemoce doopravdicky mám, abych na to měla důkazy. Takže já vám něco teďka tady přečtu a pak bych se chtěla ke dvou věc... Ne, počkej, ne, kecám ke dvou, počkejte. Jo, ke třem věcem bych se vám tady chtěla omluvit. Ahoj Áďo, ahojky. Teďka s váma nebudu tady si povídat v chatu, teď mám tady potřebu něco přečíst nejdřív. Já hledám tu zprávu o tom srdíčku, já jsem vám chtěla přečíst o tom srdíčku, co jsem s ním měla. Jsi Adelo byla na operaci srdce, my to víme, to nám nemusíš dokazovat, tohle víme. Prostě poznáme to, prostě máš jiný jizvu, o tom nelžeš. To je asi jediné, o čem nalžeš. A ještě o tom, že máš nějaké ty záchvaty. A to je tak všechno. Jo, a jak jsem vám říkala, že mám nedostatek červených krvinek, nedostatek železa, mám problémy s těma holčičíma prostě problémama, tak jmenuje se to, teďto tady mám tu zprávu s Příbrami přímo, je to hematologie, kam se chodí na infuze, kde mi dávali do žíly železo. Jmenuje se to... Pacientka odeslána z gynekologie k vyšetření při mikrocytáně, nevím, to jsou nějaké ty doktorátské názvy jejich. Mikrocytární anémii. A to je... Adelo, když máš tady ten problém, tak by si ho měla léčit. Prostě měla by si chodit na injekce, třeba na B12, na nějaké vitamíny a tak dále, ale nikam, Adelo, nechodíš. Na všechno ses vykašlala. A teď si neustále na něco stěžuješ. Člověku, co něco je, tak se snad léčí, ne? A ne, že se bude furt neustále na něco vymlouvat. To je právě že ten problém, že mám málo červených krvinek v těle, málo železa a tím pádem já často omlívám, že jo? A často se mi motá hlava, že jo? Protože musím doplňovat železo a musím doplňovat vlastně ty červený, něco na ty červené krvinky. A to mi někdo taky radil, že ať občas piju. No a stejně, Adelo, nic nedoplňuješ. Jedině něco děláš, tak jíš samé blbosti. A že by si zašla doktorovi, to nehrozí. Jako, jestli máš nějaký problém, tak prostě si zajdi k doktorovi. Červený víno a dím. Červenou papriku, červenou řepu, já nevím, co všechno ještě na tohle z toho můžu papat červenýho. Řetkvičky červený, který mám ráda a tak. A železo, to se doplňuje, teď nevím, jestli ve vepřovém masíčku je železo, v hovězí masu je hodně železa. Jako já bych správně měla chodit na ty infuze, jo? Jenže já se s nima musím domluvit, aby mi místo infuzí předepsali tabletky, protože ty infuze mi nedělaly dobře. Ty infuze mi nedělaly dobře, takže já musím zavolat do Příbramy, musím zavolat na tu hematologii a aby mi na to železo předepsali nějaký tabletky. Bych se vsadila, že Adela tam maximálně byla dvakrát, zjistila, že jí to nedělá dobře a proto už tam nikdy nepřišla. Nebo tam byla jenom jednou a bylo jí z toho zle. Adelo, to tělo si musí taky zvyknout, víš? A ne, že hnedka přestaneš někde chodit. Protože na ty infuze já nemůžu chodit, mě to nedělalo dobře. Já vám chci najít něco o tom srdíčku, že opravdu jsem měla fakt tenkrát, že o tady těch třech věcech, kterým, já vím, že jsem měla udělat video, ale video není ono. Já jsem si řekla, že zapnu stream, abych se k tomu vyjádřila. A prostě, že si to každý natočí tu obrazovku a dá to na YouTube, jo? Já si myslím, Adelo, že tohle to děláš jenom kvůli sledovanosti. Kvůli tomu, aby si měla lidi a kvůli tomu, aby si dostala nějaké ty dárky, protože sledovanosti očividně klesá a ty to moc dobře, Adelo, víš. Chtěla jsem prostě tady říct, že jsem o třech věcech jako prasátko lhala prostě. Fakt jsem lhala a byla to velká chyba. A následně... Adelo, myslím, že ty si nelhala jenom o třech věcech. Ty vždycky něco řekneš a lžeš skoro v každé větě. Takže Adelo, to není jenom o třech věcech. To je to hodně. Od hejtu, ve zprávách, na ulici, od maminek, od těžce nemocných lidí si ponesu do konce života. Jsem s tím smířena, že, jak jsem říkala, když jsem byla ještě s bývalým, a jak jsem říkala lidi, že jsem potratila.
Ty brdě, já jsem mám být za chvilku asi mokrý brýle. Mě se chce fakt brečet. A to mám řasejku, jo? Tak make-up k ničemu momentálně. Hlavně mi tady nezapomeňte říkat, že si vymýšlím ty slzy. Tentokrát ne, tentokrát se mi chce opravdu brečet, protože se za sebe sama, jak by to řekli Slováci, hambím se sama za sebe. Hambím se. Fakt se hambím. Protože, jak jsem říkala, že, a to se chci omluvit všem maminkám, co potratili, všem maminkám, co mají miminka. Já se ty brýle musím sundat, protože já nechci je mít mokrý, prostě, tečka. Protože, jak jsem říkala tenkrát, že se potratila, máte pravdu, lhala jsem jako prasátko, lhala jsem, protože se nepotratila, vymyslela jsem si to a to byla... No, Adelo, my to víme, že jsi o tom lhala. Všichni, co tohle zažili, tak ví, jak to probíhá. Ale ty jsi to vysvětlila tak, jak to prostě nikdy by neproběhlo. Takže, Adelo, my víme, že jsi lhala. Někteří dokonce se tady tě zastávali. A to se divím, že se tě zastali. Největší chyba, kterou jsem kdy v životě udělala, a strašně mě mrzí, že jsem měla takovýho bývalýho, jakýho jsem měla, že mě nezastavil, že mi neřekl tohle špatně, tohle si nevymýšlej. Jemu to bylo jedno a to je prostě chyba. Adelo, proč by on ti měl jako říkat, v čem máš hlad a v čem ne? Já si myslím, že to je na tobě, jestli lžeš nebo nelžeš. To je tvoje ukázka, ne jeho. Jako já nechápu, proč by měl člověk říkat člověku, že ať přestane lhát. Tak ty to moc dobře víš, Adelo, že jsi lhala. Tak si to měla sama zastavit. Proto jsem ráda, že s tím klukem už nejsem. No, prostě jsem se chtěla omluvit za to, že jsem... Já si myslím, že tvoji bývalí můžou být spíš rádi, že s tebou nejsou, protože jsi, Adelo, prostě nemocná lhářka, jsi nemocný člověk, který se nikdy, ale nikdy nevyléčí. Teďkom tu hraješ na city, ale přitom to je kvůli číslům a penízkům. Že jsem lhala o tom, že jsem potratila, protože... Tyjo, já se o tom fakt špatně mluvím, jak se za sebe stydím. Protože pravda je taková, že jsem nikdy v životě nepotratila. Že jsem si ten potrat prostě, ty krásu, 1500 lidí. Tak to jo. Je přesná ukázka, že prostě Adela to dělá pro ty peníze, protože ona se teď podívala. Úplně normálně řekla 1500 lidí a úplně normálně mluvila. Adelo, prosím tě, nevím, na co si hraješ. Jinak prosím tě, Adelo, jak jsi teď řekla, nikdy jsi neměla potrat. Takže s Davidem to taky byla lež. S každým chlapem to byla lež. To fakt není s tebou možné. Jak takhle lidem můžeš lhát? Já to prostě nechápu. Jak to můžeš vůbec dělat? A zrovna o takových věcech. Ty si, Adelo, nezasloužíš žádné dítě, ale žádné dítě. Tak to je o 1500 lidí, tak to je mazec. Protože jsem si ten potrat vymyslela. Já jsem o to potratu lhala, já jsem nikdy nepotratila, protože to, co bohužel bývalej řekl veřejně na streamu, tak je to pravda. Já ani nemůžu potratit, protože je mi to ostuda ve 31 letech se k tomuhle přiznávat, proto to budu v dubnu řešit na gynekologii. No, ty nic řešit nikdy nebudeš, teďkom říkáš, že to budeš řešit, ale já už to vidím, ty tam nepůjdeš. Ty se zase opět někde objednáš a zase opět se vymluvíš na to, že jsi buď dostala menstruaci, nebo že ti bolí příško, nebo že jsi zaspala, nebo že ti je špatně. A to bude furt tak samo do kolečka. Ty nikdy nikam nepůjdeš. Nevěřím tomu. Je to ostuda, ale prostě s mým problémem, co mám, proto jdu na gynekologii. To bych musela být panenka Marie svatá, abych otěhotněla. Protože všichni to víme, že prostě u mě nejde otěhotnět ještě, bohužel. Já vím, že to je ostuda skoro ve 31 letech, ale prostě proto jdu v dubnu na gynekologii, aby... Já si myslím, Adelo, že v tvojím případě je dobře, že bys nemohla mít třeba dítě, že bys prostě nikdy neotěhotněla, protože prostě ty se o to dítě... Nepostaráš se, Adelo. Já ti říkám, nepostaráš se. Ty budeš těhotná a budeš si neustále stěžovat, co ti je a tak dále. Budeš neustále v nemocnicích. Jako Adelo, já si myslím, že ne. Já si myslím, že ne. A když se to dítě narodí, tak taky ne. Prostě ne, Adelo. Prostě to není pro tebe. Není to pro tebe. Děti můžeš mít ráda. Můžeš. Ale bohužel ty dítě nemůžeš mít, když se neumíš postarat ani sama o sebe. Aby se to vyřešilo?
a abych už nebyla, já to řeknu normálně to slovo, jo, zlato, teď se na mě nezlob, ale já jsem použil jako i znamení tadyhle to slovo, ale prostě panenka, budeme upřímní, je to ostuda ve 31 letech, já se za to stydím, je to hrozná ostuda ve 31 letech, jo. Mě to štve, protože já bych v budoucnu chtěla mít miminko. Maria, takže Adela je zase je pana. Tak já nevím, Adelo, tak buď s těma chlapama spíš, nebo nespíš. Jako bývalý tvrdí, že normálně s tebou spali. Jako nevím, jestli přes druhou dírku, ale snad to umí poznat, jestli spí takhle nebo takhle. Tak já nevím, Adelo, já ti nevím. Je to prostě divné a záhadné. Vždycky potom po vztahu, jak máš nějakého chlapa, vždycky řekne, že jsi pana. A když prostě, já nevím, já už jsem s tebou úplně zmatená. Prostě za mě pana nejsi, prostě si jenom vymýšlíš, máš plno keců, maximálně tě to bolí, proto to nechceš a to je tak všechno. S tímhle s tím problémem, jestli ho nezačnu řešit, nikdy těhotná ani nebudu. Ani nebudu prostě žít normální život. Takže proto přítel mě odveze do Příbramy, na moji gynekologii, teda do Příbramy. Já v tom mám bordel, protože některý doktory mám v České Lípě, některý doktory mám v Příbrami. Já si myslím, Adolo, že už žádné doktory nemáš. Podle mě, když jsi třeba na gynekologii byla před 4 lety, tak už toho gynekologa prostě nemáš. On ti vyřadí z evidence, prostě tam nemáš co dělat. Tak samé u zubaře, oni tam nabírají nové lidi a ty, co prostě nepřijdou, tak ty vyřadí, chápeš to? Ty prostě nemáš asi očividně doktora, nemáš. A kdyby prostě si neměla, tak si ho klidně najdi v místě bydlišti. To není tak těžké. Přijdeš, on tě zaregistruje a to je tak všechno, Adelo. Protože ty mý doktoři jsou prostě fakt super, jsem s nima spokojená. Do České Lípy mě odveze můj přítel, protože tam mám svého skvělého gynekologa a musím se prostě na gynekologii nechat vyšetřit. Bohužel, musím. Adelo, kdyby to byl tak skvělý gynekolog, tak už předtím tě pošle na nějaké větší vyšetření. Ale očividně to tak skvělý gynekolog nebude, ne? Nebo já nevím, jak to vlastně máš. Nebo já nevím, jak tam vlastně chodíš. Já fakt nevím. Jako podle mě by ses tam měla vážně zajít a je jedno, jakému. Prostě se registruj třeba i k novému, ale měla bys tam zajít. Máš očividně problémy. Máš problémy s tím, že se počuráváš, proto nosíš ty kalhotky. Adelo, to je taky problém a ty to musíš řešit. Jak budeš vypadat na stáří, to neudržíš moc vůbec. Jako Adelo, začni se sebou něco vážně dělat a neměj tam jenom keci. Protože máte všichni pravdu, co jste mi psali, že na ty kontroly na gynekologii musím chodit. Máte holky pravdu. Lásko, jestli jsi mi něco poslali, já nemůžu stopovat stream, protože lidem se to pak seká. Je to něco důležitýho? Jo. Tak já nevím, oni jsou vedle sebe a oni si posílají zprávy, jako já tohle nepochopím. Tohle jsem snad v životě ještě nedělala. Tak buď, když ti chce něco sdělit a nechce to tam říkat, tak ať ti to ukáže na telefonu. A než ti bude posílat zprávu. Takže holky, máte pravdu, měla bych jednou za každých půl roku chodit na kontrolu na gynekologii. Máte prostě pravdu. A abych mohla prostě normálně žít, to taky spousta lidí píše, že ten chlap se mnou prostě nebude, když si prostě holky pravdu. Bože, Adelo, ty jsi tak nechutná, zase opět si zhrabala do nosu. Já bych se taky nežila, kdyby si hrabala do nosu a lovila tam poklady. Pravdu, no. Chlap nebude s holkou, s kterou nemá i po té stránce vztahu sexuální život. Já to musím prostě vyřešit, takže v dubnu jdu na gynekologii. Konečně jsem se dokopala, objednala jsem se i k psycholožce, takže budu s psycholožkou řešit svůj psychický problém. Jo. Takže další lež, Adelo, minule si říkala, že už jsi zase byla objednaná, teď zase, že jsi znovu objednala, tak já nevím, Adelo, ty furt jenom lžeš, furt jenom do kolečka lžeš, to fakt není s tebou možné, ty jsi nemocná lhářka, fakt nemocná lhářka. A proto jsem se chtěla všem maminkám, všem tatínkům, co při těch ženských jsou, omluvit za to, že jsem lhala o potratu, byla to velikánská chyba. A teď to moc dobře vím, že to fakt byla chyba. Za další. Chtěla... Adelo, stalo se mi to a omluvu vážně nepřijímám od tebe, ne, protože za prvé není upřímná a moc dobře vím, že stejně budeš lhát furt a furt. Takže ne, Adelo, žádná změna se u tebe nekoná. Je tohle jenom kvůli číslům.
jsem se omluvit, to je velikánská chyba, protože mi to řekl pan záchranář a ten o tom, co jako ví, když mě nevyšetřil v té sanice, nevyšetřil mě, neudělal mi odběry, nic. A na psychiatrický ambulanci, kam mě odvezli, taky mi neudělali odběry, nic. Tak jak můžou říct, že mám panickou ataku? Já se omlouvám, že jsem lhala o tom, že mám panickou ataku, ale mě to řekl záchranář sanice, jak mě odvezli. No Adelo, já si myslím, že to bylo tak, že ti maximálně řekl, že si to myslí a to je tak všechno. Já si pamatuju, že jak já jsem ondlela, měla jsem nějaké ty své problémy, tak mi doktor řekl, že mám taky nějakou nemoc. Ale prostě to neznamená, že jí máš. On se jenom ptal, jestli tyhle nemoci máš a ty si bez tak řekla, jo, já to mám a tak dále. Já si myslím, že prostě, když to není prostě stanovené černé na bílým, tak prostě nic takového, Adelo, nemáš. A ty to moc dobře víš, že jsi taková lahářka. Krát z té hospody, jak jsme se hádali s bývalým, a řekl mi to psychiatr na pohotovosti. Ale jak oni to můžou vědět, když mi neudělali odběry? Máš jenom strach. Neudělali mi vyšetření. Ježiši! Děkuju za pusinku. Kolik vás tady je? 2600 lidí. Prostě jsem se chtěla omluvit, protože prostě mě to je trapný. Přítelé prostě začínají psát opravdu nemocný lidi, který prostě ze mě, jak si vymýšlí ty svoje choroby, mají prostě psychické problémy. A to já nechci, tohle to já jsem nechtěla. Já jsem těm nemocným lidem, co mají plácnu rakovinu, mají doopravdy panické ataky, doopravdy mají prostě migrény a tak dále. Já jsem nechtěla prostě tohleto. Já jsem tohleto nechtěla, já jsem těm doopravdy nemocným lidem nechtěla přivodit psychické problémy kvůli mě. Já jsem to k psychiatrovi, jo, jsem objednaná, já si to nepamatuju, já těch doktorů mám strašně moc, jo, ještě se musím objednat k obvodňákovi na ten duben a ještě se musím objednat na kardio, kam musím s tím srdíčkem nemocným chodit a ještě se musím objednat na oční, já přemýšlím, jo, a na alergologii ještě a to je asi všechny doktory, co já navštěvuju. Takže jsem se chtěla maminkám, tatínkům, co si zažili prostě doopravdy potrat, fakt těžce nemocným lidem, jsem se chtěla omluvit, že jsem si vymýšlela potrat, že jsem si vymýšlela panické ataky, že jsem si vymýšlela ty choroby a já bych vám tady chtěla něco ukázat, protože já některé určité alergie opravdu mám a já bych vám chtěla přečíst, co mám alergie, až najdu tu zprávu. Jo, ještě vám chci přečíst, že doopravdy nekecám, tady mám zprávu z neurologie. Jo, vidíte, ještě na neurologii se objednám. Já opravdu mám neepileptický záchvaty, já vám opravdu nelžu, já mám... No Adelo, to ti nikdo neříká, že ty neepileptické záchvaty nemáš, to všichni víme, že je máš, ale to je maximálně všechno. Ještě ty problémy se srdcem maximálně máš, ale k doktorovi taky nechodíš a nějaké ty psychické problémy taky určitě máš, ale taky to neřešíš a nevíš přesně, co máš. Takže Adelo, nemůžeš si stanovovat nemoce sama, chápeš to? Nemůžeš. A já se klidně vsadím, že až tenhle přítel tě opustí, tak řekneš, že tě nutil říkat, že tyhle věci nemáš a že to není pravda, že jsi předtím lhala a tak dále. Mám neepileptický záchvaty neurologie. Pacientka sledována pro PNES, nyní kompenzována v péči psychologa a psychiatra. A brala jsem normální lék, co je na normální epilepsii, brala jsem Lamotrix, brala jsem jeden ráno, jeden večer. Vrozená, a tady máte o tom srdíčku, vrozená srdeční vada, operace v 5 letech, sledována kardiologii v Příbrami, takže tam se musím taky objednat. Alergická diatéza, alergie potravinová, což je blbost, protože já lepek normálně jíst můžu, to je blbost. Co mi tam... Že vlastně alergii má Adela na lepek, ale ona si myslí, že to je blbost. Adelo, to neznamená, že se z toho obsypeš, to neznamená. Ty můžeš mít tu alergii na lepek, proto ti třeba bývá tak špatně a ty ten lepek jíš. Takže se nedív, Adelo, že ti je špatně. Pokud máš vážně tu alergii na lepek, tak ho jíst nemůžeš. Pochop to. Pochop to. Prostě už víme asi, kde je ta příčina, že ti bývá špatně. Prostě jíš lepek. Ta neuroložka napsala, to je blbo, já lepek normálně můžu. Já jsem vám chtěla najít ten papír, kde mám napsáno, jaký ovoce opravdu nesmím. Já tady mám někde v těch papírech, moment, vypsáno, jaký ovoce fakt nesmím jíst. A myslím, že mezi nimi byl ananas a jahody. Protože, co si budem, jahody jsou
Jahody a jablko jsou nejvíc alergenní, prostě dvoje ovoce, vydržte. Tady zase. Srdeční vada v mládí po operaci, takže srdeční vadu, to opravdu jsem měla to operovaný srdíčko a mám tady dva kovy, to si fakt s tím srdcem se nevymýšlím. A nevymýšlím si ani, to říkala i tenkrát moje ségra na tom streamu jednou, že opravdu mám neepileptický záchvaty a že opravdu jsem měla operovaný srdíčko. Tady ty dvě věci jsem si nevymyslela. A to, že mám problémy a že musím chodit na hematologii, že mám problémy s červenýma krvinkama a se železem. To si taky nevymýšlím, to tady mám takových papírů z hematologie. To je fajn, Adelo, že si to nevymýšlíš, ale ty tam musíš docházet k tým doktorům, tak ať ti, Adelo, nikdo nikdy věřit nebude a nikdo nikdy ti nepomůže a vždycky budeš mít problémy, pokud prostě k tým doktorům nebudeš chodit. To je logické, ne? Že tam musím zavolat, hele, tady mám ty ovoce, co nesmím, jo? Alergie, zinat, to jsou jedné antibiotika a tady mám to ovoce. Teď vám přečtu, co nesmím. Potravinové. Jahody, ananas, jablko, hrušky, rajčata, česnek, rybíz, oříšky, chlor, komáři, sprchové gely. Ale já na to kašlu, protože já nechci smrdět. Hele, ty komáre, poslouchej mě. Já si myslím, že tady ty alergie jsi vymyslela. Prostě oni tam sice můžou být napsané, ale podle mě jsi byla na nějakém vyšetření. Oni se tě zeptali, prostě jestli máš nějaké alergie. Ty jsi jej vyjmenovala a oni to tam napsali. Já to znám, Adelo. Mě se taky ptají, jestli mám nějaké alergie. To, co tam řeknu, to tam prostě napíšou. Pokud to nebudeš mít podložené od toho doktora, jako co tam je na ty alergie a tak dále, tak tomu prostě se nedá věřit. Si svýmu chlapovi vonět, takže já na to kašlu, i když mě, jako je pravda, že včera mě mega svědilo tělo, co si budem. Já stejně, i když na to mám alergii, tak používám sprchový gely, ale včera mě potom sprchovým gelu svědilo sice tělo. Oni jako existují, to mi taky psala v minulosti nějaká holčina, že pro alergiky existují speciální sprchový gely. Jenomže já nemám prachy na to, abych si ten drahý sprchový gel koupila, co je pro alergiky. Já na to nemám prostě. Prosím tě, Adelo, ten sprchový gel stojí kolem 400, takže mi neříkej, Adelo, že na něho nemáš. Já ho taky doma mám, mám ho taky doma, protože prostě mám to na nějaké ty své problémy, na exémy třeba, co se mi udělá, tak to prostě použiju a pomůže to. Je to takové olejíčkové a prostě je to super. A já si myslím, že 400, když za to dáš měsíčně, to vůbec nevadí. A vydrží to, Adelo, ten měsíc vydrží. Já vím, že v tom koupé moje ta teta děcka, protože má, že nějaké, mají ty kožní problémy a tak, tak v tom koupé děti a vydrží to měsíc a ty děti koupé denně. Takže Adelo, ten nemýšlej, že na to nemáš peníze, ty máš ty peníze. Se kupuje, myslím, že v lékárně, jestli se nepletu, ten speciální sprchový gel pro alergiky, ale já na to nemám, to je moc drahý. Takže já používám normální sprchový gel, i když na něj mám alergii. A ještě tam mělo být napsáno, já mám ještě, protože tenkrát se mnou byla, jestli si to dobře pamatuju, sestřička u obvodňáka. Já jsem se osypala ve vlasech, po rukách jsem se osypala jsem se po celém těle. To má, ale zase na jednu stranu, má přítel výhodu, že mu to nesežeru, že mu to nesním prostě. Já mám alergii prostě na čokoládu a kakao. Takže já když jdu třeba do cukrárny, já si musím dávat něco, v čem není kakao a čokoláda prostě. Protože to jsem tenkrát byla tak osypaná, že jsem normálně nešla ani do školky. Jo, dostala jsem, já nevím, jestli... Nevím, Adelo, jestli lžeš ty nebo tvoje ségra, ale tvoje ségra říkala, že jsi žádné alergie neměla. Neměla. Od té doby, co jsi odstěhovala, tak najednou alergie jsi měla. Ale co si s nima bydlela, si žádné, ale žádné alergie neměla. Tak já nevím, Adelo, kde je ta pravda. Kde je teďkom ta pravda? To přítel zná. Dostala jsem takový pudr, který jsem si musela namazat po celém těle, jestli víš, co myslím. Takový pudr jsem si musela namazat po celém těle, jak jsem se po těch alergích osypala. Jsi s Adelo asi trošku spadla. Neměla si náhodou neštovice jako malé děcko ve školce? To měl skoro každé druhé děcko ve školce, tak asi myslím, že si Adelo měla neštovice. Ne žádnou alergii, ale neštovice. Možná to máš celé popletené. Stačí se zeptat rodičů, nebo mamky a ségry, jestli něco takového bylo. Já si myslím, že něco takového bylo v 5 letech. A nešla jsem do školky, byla jsem zavřená prostě doma a mazala jsem se pudrem celé tělo. Takže já jsem se tady prostě maminkám a tatínkům, co zažívají prostě miminka, co se jim narodí, nebo zažili prostě porod, vymýšlela choroby
a že jsem si vymýšlela prostě panické ataky. Já bych chtěla poprosit tady, co mám odběratele, jestli s tím mají zkušenosti, protože prostě já se přiznám, klidně se vysmějte, když mi bude 31 let, ale já mám prostě strašnou fobii, strašný strach z doktorů prostě, já se bojím jehel a prostě mám strach z doktorů prostě, já za to nemůžu, prostě se bojím jehel a doktorů. No, Adelo, prosím tě, jako doktorů se není čeho bát, prostě doktor ti nic neudělá, ten ti vždycky chce pomoct. Ale jako já mám taky strach z jehel, jako prostě mám strach z odběru, mám velký strach z odběru, protože vždycky mi potom je špatně, omdlívám a prostě mám z toho taky strach, ale prostě musím to překousnout, musím. Nezajímá prostě nikoho, že to nepřekousnu, že prostě nechci, že mám strach. Já musím, Adelo. Já si pamatuju, že ve 14 letech jsem seděla u doktora, brečela, že prostě nechce, aby mi brali krev, ale nakonec mi ji prostě vzali. A zvládla jsem to. Teďkom to samé, musím to zvládnout, musím. Prostě vždycky jde se mnou můj přítel nebo mé mamka k doktorovi, protože já prostě potom nemůžu sama odejít, protože prostě vždycky skolabuju. Ale prostě zvládnu to. Ale vím, že k těm doktorům musím, ale mám prostě strašný strach z jehel u těch doktorů, z těch odběrů. Ale vím, že k těm doktorům musím, no mám prostě panický strach prostě z doktorů, mám prostě po těch, jak jsem byla třikrát už napadená na ulici, tak mám prostě strach chodit prostě ven, protože lidi mi pořád vyhrožují, že mi napadnou venku. Že má Adela chodit strach sama ven, to asi se dá nějak pochopit, protože ty kluci asi nebyli úplně příjemný. A víme, jaká je prostě Adela, že má ze všeho strach, takže chápu Adelu, že prostě teďko má nějaký ten strach v sobě, chodit sama ven, že tam třeba někdo ublíží a tak dále. Ale ona si prostě za tohle může sama. Může si za tohle sama. Já mám prostě strašný strach prostě sama chodit ven. Nemám panickou ataku. Jenom mám prostě strašný strach potom, jak jsem byla fakt napadená na té ulici. Mám strašný strach prostě chodit ven, protože já se bojím lidí, že mi něco kvůli té minulosti venku udělají. Mám prostě strašný strach stalo, jak mě tam ty tři kluci nechtěli tenkrát, tak jsem chtěla jít do Pepka na Plavecký, nechtěli mě pustit to. Já se k tomu nerada vracím, protože se mě tenkrát zastával, i si mi žádná vědou. Ale jak mi řík mě dali před ten ksich, ten telefon, ukaž nám zoubky a tam to, jak říkali, já se prostě bojím... Zlato, sklidni se, prosím. Já se bojím chodit ven prostě. Sklidni se. Ale říkám... Já chci prostě, abyste mi věřili, že to myslím upřímně tu omluvu, že jsem si vymýšlela potrat, že jsem si vymýšlela prostě ty nemoce. Jo, tady můžete vidět, vidíte? Prostě nevím. Jinak lidi, jsme na konci videa, snad se vám tady to video líbilo. Promiňte, že jsem nenatáčela jeden den nebo dva dny, teď nevím, jak to bylo, protože mi stejně není dobře, teď mi taky úplně není nejlíp, ale chtěla jsem tohle video natočit, abyste to tu měli. Aby to bylo takové aktuální a ne, že bych to natočila třeba po týdnu, kdy mi bude dobře. Takže snad se vám to líbilo. A já se na vás zase budu těšit u dalšího videa, takže kdo nemá odběr, budu ráda, když mi ho dáte a ahoj.